Taky jste se včera večer podívali na předpověď počasí v televizi, dneska si nevzali deštník a zmokli jste. A nebo jste se málo oblekli a mrzli jste, nebo jste se oblékli moc a pak se celý den pařili ve svetru. No prostě a jednoduše, už vás taky televizní předpověď počasí někdy zradila pak tu pro vás mám zajímavé řešení, jak se takovým zklamáním pro příště vyhnout. Profesionální meteostanice od Senkoru s označením SVS 9700. Dneska ji rozbalíme, podíváme se, co je uvnitř, zapneme ji, vyzkoušíme, no prostě si ukážeme, co všechno umí. hlavní obalová krabice na vás vykoukne takováhle méně vzhledná kartonová. Hned na jejím vrchu uvidíte to, co později z stanice budete výdat úplně nejčastěji a to je její hlavní jednotka. Ta slouží jako zobrazovač, ale zároveň má i vnitřní schopnosti. Dokáže si data pamatovat, to znamená zaznamenávat historii o počasí a dokáže data i analyzovat. To znamená vytvořit pro vás 12 nebo 24 hodinovou předpověď počasí. Tuhle tu jednotku můžete buď pověsit na stěnu pomocí integrovaného věšáčku, anebo pomocí dalšího kusu příslušenství, Což je takovýhle plastový stojánek, můžete potom hlavní jednotku meteostanice kamkoliv postavit na poličku botník nebo kdekoliv ji budete sledovat. Jak už bylo řečeno, hlavní jednotka meteostanice má zabudované senzory, pomocí kterých dokáže změřit teplotu a vlhkost uvnitř místnosti. Ovšem, co si budeme povídat, asi podstatnější jsou data o počasí zvenku, tedy z okolí vašeho domu, chaty nebo kdekoliv si meteostanici umístíte. K získávání těchto dat. Pak slouží toto externí zařízení, což je senzor. 5 v jednom. Pokud se něco jmenuje 5 v jednom, má to v jednom těle hned 5 funkcí. V tomto případě tento senzor dokáže měřit rychlost větru, směr větru, tlak, teplota a množství srážek. Tento senzor stačí umístit kamkoliv ven, kde bude dostatečně vystaven meteorologickým vlivům a bezdrátově ho propojit s hlavní jednotkou. Tohle bezdrátové propojení dokážete navázat až na vzdálenost 150 metrů, tedy pokud mluvíme o volném prostoru. Aby bylo všechno kompletní, v balení najdete ještě takovouhle bílou krabičku, které je napájecí zdroj k hlavní jednotce meteostanice. Najdete tady ještě další montážní příslušenství k senzoru, to znamená takovýhle adapter k přimontování, řekněme, na zábradlí vašeho balkonu. No a potom všechny potřebné montážní šroubky, matičky, podložky a tak dále. Co je v krabici, je jasné. Teď pojďme vzít hlavní jednotku i senzor, vše nainstalovat, propojit. A podíváme se, co meteostanice umí. Senzor 5 v jednom už stačí jen pečlivě smontovat, tedy spoje upevnit za pomoci šroubků, které najdete v balení meteostanice, a do slotu na jeho spodní části vložit 3-tuškové baterie pro napájení. A pak už je potřeba jen senzoru najít to správné místo. Rozhodně nemůžu doporučit to, abyste ho jen tak někde postavili. Přeci jen by měl odolávat větru dešti. Ne, že by bez upevnění nefungoval, ale mnohem spolehlivějšího bude například přišroubovat na pevnou podložku, případně ho pomocí přiloženého adaptéru připevnit například na zábradlí. A můžete začít sbírat údaje. Hlavní jednotku doma připojíte k napájení a rozsvítí se před vámi displej s 256 proměnlivými barvami a třemi úrovněmi jasu. Mimochodem, barva na displeji se může postupně měnit sama, nebo si můžete vybrat vaši oblíbenou barvu, a nebo nechat stanici barvy měnit podle venkovní teploty. Už podle barvy podsvícení pak poznáte, jestli venku mrzne, nebo máte začít hledat plavky. A pokud chvilku počkáte, jednotka se sama spojí se senzorem a zároveň si sama nastaví i aktuální datum a přesný čas pomocí rádiem řízených hodin. Jednotka jako taková vám pak dokáže zprostředkovat všechny naměřené hodnoty, tedy teplotu a vlhkost uvnitř místnosti i venku, informace o síle a směru větru, informace o tlaku, množství srážek, datum, čas nebo třeba budík. Meteorologické informace pak dokáže zobrazit i v souhrnech nebo zpětně, například srážky a změny tlaku i v přehledných sloupcových grafech. Můžete si nastavit i výstrahy před náladím nebo při překročení zvolené hodnoty kterékoliv veličiny, tedy tlaku, teploty a tak dále. Na základě změn teploty a tlaku vzduchu meteostanice umí vytvořit i předpověď počasí na 12 nebo 24 hodin. Prostě a jednoduše. Pokud hledáte přesnou meteostanici, která změří vše podstatné a ještě vám spočítá předpověď počasí, tak jste ji právě našli.